A jeď! Jedeme, jedeme! Klidu, Jardo! Jsi zrovna moc na rovno. Pojď, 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 pojď! A pojď, Jari, pojď, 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 pojď! Pojď, pojď, pojď! Do toho programu je všechno tu na výhledu češtině. A jedu, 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 jedu! Potápka jedu, ty vode jede! Bylo to zboží. Paráda, jedu, jedu, jedu! A jedu, jedu, jedu! Zaber! Ty má jich vadí, že to je jak lokomotiva. Číška, tam je to hrozně, tam vždycky se narozí. Pojď, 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 pojď! Rychlejš, rychlejš, zabrat, zabrat! A jistotku! Pojď kolečko. Dobrý, dobrý, pojď, pojď! Tady máme slepý místo. Ne. Ale ne. Zapomněl hadicu za sebou. A boj, radíme, boj, boj, boj! Vlastní vlajou. Za holku. Boj, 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 boj! Já už jsem jak zapomněl.